Takže nazdárek moji melonkové, citronkové, limeťáci, všechny vás vítám a zdravím u dalšího dnešního videa. Jako první se podíváme na tenhle ten TikTok příspěvek. Moje Reborn Baby Marketka a můj pejsek Riko, oba je hrozně milují, jsou pro mě všechno. Takže Adelko, jsem rád, že si konečně pana Rikouška trošku ostříhala, jakože má to takové trošku zubaté, ale to vůbec nevadí. Rikoušku vypadáš jako fešákos. Máme tu nové video, tentokrát je to novinka, zkusila jsem si zahrát hru, co by holky dívky mohla bavit, najdete ji zde, U8 Games, jakože to je nějaká spolupráce placená nebo co, netuším, jdeme se na to podívat, o co se jedná. Jakože Adela to natáčí tímhletím způsobem, že u Pepi na počítači nebo na svém MacBooku, takhle jakoby drží mobil nebo má ho na nějakém stativu a jakože natáčí tímhletím způsobem svoji obrazovku, chápu to správně? Tak to je hodně celebritovský způsob. Na to, že máš svého přítele Pepína programátora, tak ti mohl poradit, jak zaznamenávat svůj obraz. Takže OK, tohle teda nějaký asi herní video předpokládám od naší Adély, ve kterém předpokládám tedy, že bude vytvářet nějakou svoji postavu, nějakou jakože dívku, holku, dělat jasně nějaké outfity, nebo já fakt nevím, na nějaký fashion week, no jdeme se na to podívat, takže OK. Jakože to je fakt celé video o tom, že Adela vytvoří nějakou vlastní postavu, nebo co? OK. Úplná shopaholic Adel. Já fakt nevím, jakože co to je za hru. Melonkové, citronkové, napište mi do komentáře, co si o to myslíte. Já vůbec nechápu, jak na tohoto Adela přišla, ale jo, super. On jí pomohl. Tak, jako... Ta Adela zase pozadí. Že tam bylo něco... Nepomohlo ani náhodou. Že ti něco zaplatil. No tak to teda nezaplatil. Pěkně keca. Že ti zaplatil nějakou půjčku. Nezaplatil mi nic. Pěkně keca. A nekoukej tak na mě. Slyšel jsem to, já nevím, jestli to je pravda. Já taky. No, není to pravda. Napište do komentáře, melonkové, je to pravda, není to pravda, Adela tvrdí, že údajně jí nic nikdy neplatil, takže jak to bylo ve skutečnosti, těžko říct, nechám to na vás dole v komentářích. Co teda není? Jsem jediná, která neví, co se stalo. Asi ne. Platil jí, pomohl. Nepomohl. Opýtaj se ho teda. Opýtaj se ho. Že to fakt uzatko. No, tak já ho jako žádalo, pokud ti platil nějaké peníze, tak všechno se dá dohledat, že jo, nějaký výpis bankovního účtu, nějaká platba a tak dále, transakce, tak žádalo, pokud kecáš, tak všechno se dá zjistit. Víme, uvidíme, co se bude dít. Hm? Ale prostě vím, že na mě neměl dobrý názor a nezná mě. Uvidíme. Možná teď už mě víc poznal, ale neznal mě. Hoď tam Amira a dáme pořádnou konfrontaci. Uvidíme, kde je pravda. Zaplatil za ní. Nezaplatil. Jako, já jsem nezaplatil. To taky slyšel. No. Verzečko, chceš, věř to fakt jedno. Jo, ať jo. Pepčo, nekouká ani tak, ne asi. Pojď, připoj ho, bude prdel. Přidej Amira, ať má šanci se vyjádřit. No, souhlasím. Dáme to na férovku. Dobře, když si to teda přejete. Fakt ho přidá? Ne. Tak jo, let's go. Bude sranda, ty vole. Jinak Amire, hlavně kroč svoje výrazy, abych to nemusel klasicky zase vypípávat, protože tvůj slovník je minimálně zvláštní. Nemůžu ho tady najít. Jak musím to? Musím to poslat. Amire, pošli mu to. Počkej, já to zkusím asi přetočit teda dopředu, jestli ho tam fakt pozval nebo ne. Pozval ho tam? Počkej, já se bojím. Jo, pozval ho tam asi, nebo někoho tam vidím, počkej. Tak schválně. Čau. Hele, já mám jenom pár dotazů ohledně toho, co se týče ohledně Adély, tak pomohlo jsem jí splatit a vyrovnat ty minusové účty. Jo, nebudu to ventilovat, řekl jsem, že o tom, že jsem jí to splatil, jsem říkal, ale nebudu ukazovat někde, že bych to měl poslat. Já čekám, až se zpátky dostane na TikTok Stanley a
sám se k tomu vyjádří a ukáže sám, kolik toho jí naposílal, respektive mluvíme o giftech a zároveň o něco, co jsme jí posílali, zvlášť na PayPal. Aha. Ale co se týče toho, takže pokud to poslal na PayPal, tak normálně můžou udělat screenshot té transakce a jasně všichni uvidí, jestli je to pravda nebo ne, protože transakce nemůžeš smazat, prostě rozumíš. Ty budeš mít na svém PayPal účtu už na pořád. Stream. A ty si, jak ty si to jako zaplatil, jakože na tady máš peníze v hotovosti, nebo že si to poslal? V hotovosti, to bylo ohledně na PayPal. Giftu. Vem si, že my jsme Adele posílali gifty, aby co nejdříve si splatila. Takže i v gifty to posílal. A to stejně nechápu, no jakože TikTok si bere nějakých 70%, jestli Adele měla dříve nějakou lepší smlouvu, třeba 50-50 a i tak, jakože on jí poslal peníze tím způsobem, že 70% dal TikToku a Adela si z toho zebrala 30% a z toho platila ty dluhy, chápu to správně, to je retardované, ne? Protože to neposlal normálně na bankovní účet nebo něco? Ty minusový účty dostala. To teda neposlali na její účet. To taky nechápu, no, jakože Amerika musí retardovaný, jako proč to posílala v TikTok dárečkách? Proč jste tam zanechávali o tom TikToku těch 70%, když jste jí teda... 70%, pozor, nebere 70%, pokud máš... OK, tak pokud měla lepší smlouvu v té době, tak to bralo kolik? 50-50? I tak, kámo, 50% těch peněz vyhodíš prostě do hajzlu, někde do Číny. Rozumíš, jako co to je za logiku? Živnost bere 50%. No, i tak, kámo, 50% je strašně hodně, to je prostě půlka, chápeš to? To je prostě 50-50. Jo. I tak, kdybyste třeba si jako, kdybyste byli kamarádi... Tak jí to strhnou. Ona to nechtěla. Ona si to házela na spořící účet. No, strhnou, ale víš, jak to myslím, tak když jste chtěli, aby si to zaplatila. Jenomže tak... Adela chtěla, aby to viděli všichni, že jí posílám gifty. Já fakt nevím, kámo. Nevím, kdo je jakože větší retardos, jestli Amir anebo Adela. Jo, respektive dostala na PayPal od nás peníze taky. No ale jako, víš, mě šlo o to, že jako, protože jsem se chtěla zeptat... Zdravíme strážce internetu, zdravíme osamělého vlka. Jestli stop teda nějak po ní chtěl zpátky, když si jakoby... Ne, já jsem teda jako dál. No tak teď už dobu byli přátelé, takže já jsem jí řekl, že ode mě a žádnou zprávu ohledně giftů zpátky nechci. Jo. Uchopím, kdyby si to poslal na účet a chtěl a bral to jako půjčku a chtěl to zpátky, jo. Ale když to nechtěl zpátky, aby bylo to přes ty gifty, tak to prostě byly dárky, no. Mm-hmm. Byl to dar. Dar? No ano, o tom já celou dobu mluvím, že jí to jako dal dar s tím pádem, aby si splatila co nejdříve tamhle ty svoje... Zdravíme Alenku. Je... minusový účty, co se týče toho. Ale to je jedno, já to nejsem kvůli tady tím tomu, mě zajímá jenom spíš to, proč jako máš potřebu, když už teda jste s Adelou takhle jí ponižovat tady. Jenom spíš to, proč jako máš potřebu. Terry Balči, ty drž hubu, vyděláváš si tak, že posíláš, jasně, jakože nebudeme tady rozebírat způsob vydělávání peněz tady Balči, ale jo, je to minimálně zvláštní, ale za mě osobně, až si každý vydělává, jakým způsobem chce, mi je to úplně jedno, víš co. Když už teda jste s Adelou takhle jí ponižovat tady veřejně. Já jí neponižuji, já jenom čtu ty otázky a dám na to odpovědi. A když je pravda taková, tak za to nemůžu. Jo. Ty si tady doslova jako respektive vysmíváš holce, jako ponižování holce, dělal jsi to skoro každý holce, respektive. Ty říkáš, že mě neznáš. Každý holce, neříkal nahoru Pepino, že měl nějak 8 let šťastné manželství a potom měl nějaký 6letý vztah? Jak každé holce, když Pepino údajně měl jenom dva, jakože dvě holky předtím, jakože dvě ženské? Ale známe se moc dobře z Podbořan. Ne, neznám tě. Vůbec. Pepa, známe se příliš dobře, jezdil si na zouvárnu před školu. Není možný. Ale je to možný, já chápu, že máš potřebu tady, aby o tobě lidi nezjišťovali informace, ale je to tak. A čím jsem tam jezdil? Tak znají se nebo se neznají teda? Jeden z nich prostě kecá. Koupili si mě nový autíčka.
Jezdil jsi tam nabalovat holky, ty holky sami, kdyby chtěli, tak to řeknu, ale mají strach. Já jsem tam chodil jenom s jednou holkou. Vyhrožuješ. Nikomu nevyhrožuju. Vidíš, tady... Zdravíme Lukáše. Už tady říkal, že nikomu nevyhrožuju, já jsem tam chodil s jednou holkou z Podbořan. S jednou jedinou z celých Podbořan. Aha. To nebylo s jednou holkou. To bylo s jednou holkou. A ta se neozývá, protože mě měla ráda a má mě ráda do dneška. Asi tak. Ale... A to už jenom, že říká, že vyhrožuju těm údajným holkám, tak to už tady říkáš lži. Nejsou to lži. Ty holky to mají sami potvrzený. Tím, že ty jim doslova vyhrožuješ. Máš jako... nějaký důkaz toho vyhrožování? Oni to důkazuje dost, ale ty holky mají z tebe strach. No tak je sežeň, ne? Ať nemají strach. Ať asi. To... Tak když ty jim vlastně de facto napíšeš jakoby v tom smyslu, že jim něco jako uděláš a tak dále a mají strach prostě mluvit. Já tady veřejně říkám, že neudělám a ať to dají ven. Jo, a oni ať to dají ven a oni to dají... Jo, fakt nevím, kámo, jsem z toho úplně zmatený klasicky. Dají ven respektive a vlastně potom se jí stane co? No nic, já nedělám nějaký nezákonný věci. Mhm. Jo, takže já nemám s tím problém, aby to dali ven. Nic se jim nestane. Ať to dají ven. Protože... Takže má Amir pravdu, nekecá? Já a pište do komentářů. Tak není, takže s tím nemám problém. Ale mě to jedno, ať se tady píšou, co chtějí, jako mě to... je jedno, klidně si mě vypni, jak chceš. Já stejnak se k tomu potom vyjadřím na svém streamu. Ale co si... Vyjadřuješ na výmysly. To nejsou žádný výmysly, to je jenom čistá pravda, kterou ty nechceš poslouchat. Pravda, když... Ale jakože víš co, proč by si to Amir vymýšlel, jakože chápeš? Ty jenom seš za mobilem, nechodíš někde a nevyzvídáš. Já nechodím nikde. Pepane, já kdybych chtěl vytáhnout tolik věcí, tolik zpráv ohledně... Tak to vytáhni, šup sem s ním. Mě tebe. Vytáhni. Ale to je jenom čistá pravda, ty máš prostě strach. Adelu jsem varoval sám před vaším vztahem, že jsi psychopat, který prostě každou holku ponižuje. Jo, jasně. Tak ať se ty holky ozvou, ať udělají rozhovory. Jo, ať udělají rozhovory, potom, aby jsi pak vyhrožoval, jakým rozbiješ držku a tak. Nikomu nevyhrožoval, ani jedný. Ne, ty jsi nikomu nevyhrožoval. Mhm. Ne, přesně tak. A... Pokud jsem to udělal, protože mi někdo něco provedl hnusného, tak jsem se za to omluvil. Jo. Mm-hmm. Takže tak. Nějak se mi to trošku vybarvuje. Hele, tady není o tom, že bych bránil Adelu, mě jde o to, že jak chlap dokáže ponižovat ženskou a spadnout pod úroveň. Proč se to chytáš, když víš, že to Adela dělá taky? A začala to první. Adela, ano, Adela je normální, že ponižuje každého druhého. U ní to nějak nejde. Ono, u ní je známo, že má ráda urážet lidi a tak dále. Ano. Ale respektive to, že ty si tady budeš vysmívat něčemu a vlastně jako smát se tomu, že ona má nějakou panenku a respektive dělat tohleto. No a co, tak se tomu směju, ty panence. Tak proč mi si... No. Protože mi je s ní dobře, když má dobrou náladu a věřím, že... Když bylo dobře, tak nemáš potřebu tady a může být jenom v pohodě. A já to říkám, jak to je a prostě hold, mi to přijde směšný a to i hodně lidem. Nejenom mě. Její říká, že jí chceš dostat, aby byla klidná a tak dále, zatímco tady zapneš stream, vedle tebe je jaká nějaká putinka Adela. Tady čteš schválně komentáře, který ponižují a smějíš se tomu. No a co? No a co? Tak asi to teda tak skvělý vztah není. A máš s naším vztahem nějaký problém? Přijde mi to úplně ubohý, ponižovat se na tady to. Tak to je tvůj názor. A názor tvých fanoušků. Dobrý a pánové, já to normálně ani neumím komentovat, já jsem normálně úplně napjatý jak šandy a nevěřím svým uším. Jak říkám, napište do komentáře, pokud máte nějaké blížší informace a hlavně mi řekněte svůj názor, kdo si myslíte, že keca a jak to tady je.
Adéle, já se nedostávám Adély, já prostě komunikuju vůči tomu, že kdyby tohle dělal chlap jiný ženský, tak by všichni... Zajímavý právě, že se jí najednou zastáváš. To není zastávání, já jsem... Jakože víš co, Amir tady vyhrožuje, nebo vyhrožuje. Amir tady říká o Pepinovi, že vyhrožoval nějakým svým bývalým nebo co, ale zas jo, já jsem do dnešní chvíle neviděl žádné důkazy, žádné screenshoty, žádné nahrávky, žádné, víš co, jakože nic. Takže jasně, můžu věřit Amirovi, ale to taky nebudu dělat, protože Amir taky je pěkné kvítko, to za prvé, a za druhé říkám, jakože nechci dělat nějaké unáhlené závěry ve chvíli, kdy uvidím ty důkazy, nějaké nahrávky, že jo, cokoliv, hlasovky, tak potom už můžu s tím nějak pracovat, ale do téhle té chvíle, rozumíš, jakože věřit tomu jenom čistě na základě tomu, že to jako říká Amir, to není úplně jakože, rozumíš. Proti boji na ženský, jak může chlap stáhnout ruku na ženskou a ještě ji ponižovat takhle veřejně? Stáhnout ruku na ní. Aha. Já nemluvím o Adéle. Já mluvím o jiných holkách, na kterou si stáhl. Honza Starjoy, prosím tě, ty si nevyjádřu, ty jsi úplně stejný, jak tady Pepa. Já jsem nikdy na holku nestáhl ruku. Nikdy nestáhl na holku ruku. Takže důkazy, konverzace a všechno a pak se o tom pojďme bavit. No ono to... Říkám, přesně tak, jakože víš co, jako říkat o něm něco, OK, ale pokud to nemá podložené nějakými důkazy, tak jak toho Amira můžu brát vážně, rozumíš? Brzy přijde. No já jsem... Brzy to přijde, no tak to jsem teda zvědavý. No to zvědavý. Amira, jak to budeš mít, hnedka mi to posílej a podívám se na to a udělám na to reakci, ale do dnešní chvíle si mi nic neposlal, takže chápeš, nic jsem neviděl. Ono to brzy přijde, jenom je to otázka času. Ale kdy to přijde? Jasně, já s tím nemám problém. Jako za týden, za měsíc, za rok. Hele, mě to je jedno, ať si tady ty pochlebovači tvoje, který ti vlastně podporují vlastně násilí na ženský, ať si to tady podporují. Žádný násilí na Adélu se neděje. Já koukat na to, jak ty tady ponižuješ každou holku. A že těch holek bylo. Hele, Adéla šla proti mě, říkala o mě hnusné věci. A to, jak se ke mně chová, tak já už se tomu musím prostě smát. A kde máš nahoru, kde máš tam škrábanec? Nebyla ta fotka stará? Ne, nebyla. Ne, a proč nemáš tady nahoru teď škrábanec? Ještě tam něco mám potom. A to už není moc vidět. No, tak jako říkáš, jak to bylo čerstvý a pak najednou to tam nemáš? Ale stalo se to... Ale jakoby, jak to říkal, ne, tak Adéla seděla vedle něho, takže kdyby říkal, že mu to udělala Adéla a nebyla by to pravda, tak Adéla by se hnedka ozvala, ne, že nevymýšlej si, víš co, ona to jakože odkývala, jakože tak je, takže rozumíš, kdyby to byla stará fotka, tak Adéla by řekla, že si to vymyslel, což Adéla neřekla, potvrdila to, takže podle mě to nebyla jakože stará fotka, ne? Ten den, kdy vyšla zpráva o toho psychiatra, bylo tam datum nějak 2.4. Jo. Mm-hmm. A... Ach bože. Telefonu mám, i kdy byla ta vtka pořízena. Jo. Kdy byla vyfotkena. Jako fakt nevím, ale zrovna tohoto konkrétně si myslím, že Pepa nekecá a že ta fotka byla aktuální, jo. Ale říkám, pokud máte jiný názor, nějaké důkazy, napište mi, ale myslím si, že fakt fotka byla v ten den, kdy přišli od toho psychiatra a Adéla se totálně nasrala a prostě ho, že jo, to... Dokazuje, ale nepotřebuji to dokazovat. Jo, tak já nechápu, kdybyste měli tak skvělý strach, tak byste neměli potřebu řešit tyhle ty hovna tady na TikTok. Ale kdo říká, že mají skvělý vztah, však viděl jsi, kámo, ten začátek toho streamu, oni se pořád hádají, ten vztah není skvělý. Ani Adéla neříká, že je skvělý, ani Pepa neříká, že je skvělý. Ten vztah visí už jenom na vlásku, takže moc nechápu, what, jakože... Ale chápu, že nemáte z čeho mimochodem teď zaplatit nájem a nemáte peníze. No to asi nemají, no, když Pepino, že moc nic nedělá, Adéla taky ty streamy pěkně fláká, takže jasně, že těch peněz asi moc nevydělávají, jakože na rovinu. Ty, protože musíte splácet půjčku, tak potřebujete teď pozornost, protože... Auto, že musí opravit.
Adéle už není žádný mám slovo. Platit, já pracuji každý den. Ty pracuješ? Myslíš, že tvoje firmy, které byly jako zástěr? To ne. Jaký moje firmy? Já teďka žádnou firmu nemám. Ale žádná ani nebyla. Kdy to bylo vlastně jako, jak se to jmenuje, praní peněz. No, dámy a pánové, doufám, že Amir má pro tohleto obvinění nějaké důkazy, protože tohle je jakože hodně silné obvinění, jo, jakože... Aha, zajímavý. A ne. No ne. Ne. Jako Amire, tady bych trošku vážil slova, protože... nevím, jak říkám, napište do komentáře, ale tady bez důkazů tohle je hodně jakože silné obvinění, víš co? Ty jsi byl bílej kůň, pokud já vím. No a dál? No, tak tady vlastně nepatlej lidem to, co vůbec není pravda. A co mi teda o tom víc povíš? Tak znáš nějaký detaily? Taky mě to zajímalo, taky mě to zajímalo. A Mira, povídej, povídej. Tak těch detailů je víc. No tak pojď, mluv, ne, pojď, o tom pojď. Bílém koni. Řekl dávej. Ten příběh nějaký. Jsi byl který... jenom jednatel, ty jsi nebyl majitel firmy. No, a? No. To se dá všechno zjistit. Tam byl, že jo? No. Ale to, to je jako konec, Amire, to je jako konec tvého proslovu, to jsi to moc nerozvedl, tyvo, ten tvůj příběh. Jedno, prostě měl jsem tu firmu s tím člověkem jako společníkem a no. Dělali jsme nějakou práci, která stála za to, no. To je celý. Jo, tak počkej moment. A že jsme se nedostali na ten trh, no tak co se stává? Mm-hmm. Já ti něco ukážu. No pojď. Napjatý jak svině. Tady si... Moc to nevidím, jakoby ten obrázek, ale... Ty. Tohle je mapa propojenosti. Josef Gotovčev. Mm. Ty jsi byl pouhej bílej kůň a jenom jednatel. Nic víc. Ale proč bílej kůň jako? Kvůli praní peněz? To je taková... Jakože já konkrétně ty peníze pral? Jak konkrétně? To mě celkem zajímá. Jedno pralo tam. Ne, nepralo jako nějaká, se tam. Nějaká pračka tam vlejela naplno, nebo... Jakože, Amire, řekni nám, jak konkrétně to probíhalo. Nic. Ne, tam se nepralo absolutně nic. Že tam bylo zahrnuto x věcí. Jakých? No ale já už se s tím nestýkám, to prostě byl můj investor, to je celý. Jaký investor, ty to tam popisuje? Jo, to byla, jak to tam říká, likvidace. No ta, když jsme tu firmu přebírali, tak byla asi předtím v likvidaci. To bylo celkově celou dobu v likvidaci. Jinak prosím, pokud někdo máte odkaz na celé to video, které právě ukazoval Amir, tak mi ho prosím pošlete, protože by ho rád viděl a podíval se na to nějak podrobněji. Ne, pak to bylo srovnaný a přejmenovaný. Ne, to nebylo. No a co je jako na tom? To je na tom, že tady prostě jako vyprávíš celou dobu, jak máš nějakou firmu a tak dále. Měl jsem firmu Crazy Eye Studio. Mm-hmm. A co jako? A nebyla náhodou firma jen tvý ex? Ty jsi byl pouhý jednatel třeba? Jaký ex zase? No, to samý jako třeba, že jsi měl ženu. Když jsme se potkali s ex, tak jsem už tu firmu dávno měl a ona měla svoji. A není to třeba něco jiného? Ne, není, prostě... Já nevím, o čem se to tady bavíš, nějaký pohádky. Páně, zdravím tvoje ovce v chatu a měj se hezky. Fakt, akorát mě nasral, debil.
dcera se do věcí, ve kterých je úplně mimo. Mhm. Ne, žádný průser neudělal, tam všechno bylo čistý. Uvidíme. Co v mý minulosti. Uvidíme, uvidíme. A serem je, jak si vymýšlí pohádky a ještě to řeší, jak kdyby to byla pravda. Fakt nevím, co to říct. Počkáme si na nějaké důkazy. Já jsem průser, jsi podvodník. A uvidíme, no. Můj názor. Co a jak? Já jsem normálně měl svoji živnost, Crazy Eye Studio, dělal jsem ty aplikace, dělal jsem hry, který v mém obchodě je teďka jedna, ale mám jich asi 10. A když jsem můj kámoš dělal vlastně v telekomunikacích, tak mi se známil s tím člověkem, no, který mu se líbilo, že dělám vlastně tyhle ty hry a aplikace. Mm-hmm. Tak mi pomohl, aby vlastně to bylo. Já jsem tomu tehdy moc nerozuměl, jestli jsem byl jednatel, majitel, to je úplně jedno. Ale vím prostě, že jsme to měli spolu a udělali jsme z toho SROčko. A on mi normálně platil prachy, ze kterých já jsem investoval do grafiky a do asetů. Mm-hmm. A tu grafiku jsem používal k té práci, kterou jsem do toho dával. A chtěli jsme se dostat na ten herní průmysl. Mm-hmm. Ale prostě to nevyšlo a rozpadlo se to. Po covidu to se to stalo. A dělal jsem si to potom sám a to je celý. A on, nevím, co Bůh ví, co řeší za výmysly. Jo. Říkám, nemůžu soudit, počkám si nějaké blížší důkazy a pak se uvidí co a jak, ale aktuálně jakože těžko říct. Necháme to open výhledově, uvidíme, jak se to vyvine. Oni se... Jeden z nich prostě kecá. Jeden z nich lže. Kdo to je? To se uvidí velmi brzy, podle mě. Těch reakčních kanálů a tak mi dávali normální otázky, ale tohle to byly úplně nesmyslné otázky, které jsou... Protože oni nelhali aspoň. Věděli, na co mají důkazy, co mají podložený. Mm-hmm. Ale on si jenom vymýšlel něco a chtěl to ještě rozebírat. A ještě takovým stylem. Akorát mě rozhodil. Tak říkám, fakt nevím. Počkám ne, si. Na okna nedám. Počkám si, co bude dál. Ale je to minimálně zajímavý. Já jsem změnil názor na co, ale mě to nezajímá. Tak si změnil. Už dokonce Adela zmizla, protože už jí to asi nebavilo, tak se někam zdejchla vedle do pokoje za rýkouškem, předpokládám. Jiný názor, násilník a podvodník si. Dobře. Amir má důkazy, no tak ať to dá ven, ať se ty ženský ozvou teda, nebo těm, co jsem psal na seznámkách, ať ukáže. To je jako zvláštní, ne? Že mám furt měla dokola, že mám důkazy, mám tajné informace, ale do dnešního dne jsme žádné takové věci neviděli, chápeš, jakože kdyby to měl, proč by to nedal na internet? Že proč? Konverzace. Jenom mluvit, já můžu o něm říct, já nevím, že někoho okrad a můžu říct, já mám důkazy a takhle a slyšel jsem to, no a můj kamarád tě zná a ty jsi ho okrad a on ví, jak jsi ho okrad. Třeba takhle můžu na něj jet, takhle asi. On se chová. No, jakože, ne, že bych byl nějak na straně Pepína, ale říkám, jakože v tomhle to má pravdu, zatím žádné důkazy nejsou, furt jenom mele, že já mám tohleto, já vím tohleto, já znám tamtoho, ale skutek utek. Chápeme se. Když to... Až to uvidím, tak potom se můžeme bavit. To je prostě normální otázka a pravdivá. S kým jsi byl s Podbořem?
To neřeknu, ale byla to jedna holka jenom. Jedna. Já jsem jinak měl tu svoji. A po rozchodu jsem se seznámil s jednou holkou z Podbořan. Mhm. Ne, nebyl to chlap. Ale zás, jo, jakože čistě logicky, kdyby Pepa si myslel, že Amir fakt má proti němu nějaké důkazy, proč by dobrovolně teďka s ním pouštěl to okýnko, víš co? Jako proč dobrovolně by si nechal srát na hlavu? To nedává smysl, ne? Nevím. Nebyly to dluhy, byly to dárky, sám to řekl. Jasně, TikTok dárečky. Klasicky. Ale takový komentář, očekujte to, jo. Chutám zpátky. Nestihl jsem to zas, počkej. Vydržte melonkové. Jo, jde se, jo, jde se. To je jasné, že tento pán je podvodník, stačí se na něj podívat. Jakože, reálně, jak můžeš na základě toho, jak někdo vypadá, hodnotit, jestli je podvodník nebo není, víš co, to je plná sračka, ne, jako. To je jakože strašně primitivní komentář. Co zase tady s podvodníkem? To je jasné, že ten pán je podvodník, stačí se na něj podívat, tak nedělejte překvapené. A ukaž, jak máš na, jak jsi na fotce. Taky vypadáš jako podvodník. No jakože, hele, jako na základě víc toho, že jdeš třeba po ulici a říkáš, jo, tamhle ten je asi podvodník, on těžně vypadá, nebo jakože, víš co, jakože nemůžeš za to, jak vypadáš, nebo jako... Amir furt, že minule kecal, že má Araba přitom... Jo, furt lže, i předtím lhal o hodně věcech, že jsme spolu chodili. No, jakože Amirovi víš to taky jako těžko říct, no říkám, jak uvidím důkazy, potom se můžeme bavit, ale do té doby... Do školy, když tam nesedí věk. Hop, na okno chci odpověď, nemá nic, napiší sem. Víte, to byla to chyba tam chodit. Neplakej, Pepo. Podvodník, ukaž fotku. Joj. Ale ty o tebe to kouká z očí přímo, že jsi podvodník. Kouká ti to z očí. Co Marku. Ti je? Ale že si jezdil k zouvárně. No a že nedokázal říct, jakým autem. Já jsem neměl furt nový. Já jsem tam měl jedno a pak druhý. Hmm. Proč neřekl, jaký jsi měl auto? Já jsem tam tím byl známý. Jakým autem jsem jezdil, protože to bylo docela výjimečný auto. Hmm. Jak to, že to neřekl? Jak to, že to teda neví? Netuším. To je na tom to zajímavý. Když mě teda zná a viděl mě. Hmm? On neřekl, že jste chodili do školy. Já myslím, že to řekl. Jméno firmy, jako jak se jmenovala dřív, já už nevím. Ty jsi trubka kluku. Taky se mi zdá, že tam neříkal, že s ním chodil do školy, ne? On říkal něco, jako, že jako potkával někde, nebo co, ne? Před školou, nebo co říkal. Ale jako neříkal, že chodil do stejné školy. Pokud to chápu správně, nebo pokud... Plně. Když jsem se chtěl na té podívat. Jo, no, mám pravdu, no, pamatuju se dobře. Řekl, že si jezdil ke škole, jo. On říkal, jako, že se potkávali před školou, ne, že chodili do školy stejné. Protože jo, Amir asi věkově bude trošku jinde než Pepino, takže je blbost, aby chodili do stejné školy, když každý, že jo, v té době měl úplně jiný věk.
Ale povedal, že jste chodili spolu. Jedině, jedině, že by Pepino 10krát po sobě propadnul jedině. Já jsem ten stream viděl. Majitel firmy nezná jméno. Bylo to Crazy Eye Studio SRO? Předtím nevím, jak se jmenovalo. Kolik si dal do toho? No, za všech hodně prostě, co jsme všechno kupovali. Už jsem řekl jejich název. Však Amir lže, je smutný z toho, že mu padají čísla. Nevím. Říkám, nebudu soudit zatím předčasně, až uvidím nějaké důkazy, nějaké screenshoty, hlasovky, nahrávky, cokoliv. Potom se k tomu nějak vyjádřím třeba. Jak Amir lže, je smutný z toho, že mu padají čísla. Jo, dneska říkal na Steamu, že to dělá pro čísla. Hlavně, že chce čísla. A to je nejlepší vymýšlet hroty a tak. Už to neřeš, co dělá Adela. No šla pryč, ne? Ona je vzadu, kámo, celou dobu. Já jsem ji neviděl přes toho Pepu. Pepa má ramena jak nějaký Rambo. Vůbec tu Aďu nešlo vidět. Bylo. Jo, fakt tam je, jo. Joj, já jsem teď slepej. Měl by si koupit nové brýle. Píše frajerovi. Plato, komu píšeš? Arelo, nejseš na seznamce? Však by neměl ani kde bydlet. Adela si stěžuje Sobíkovi. Ne asi. Jakože reálně Adela teďka říkala, myslím to bylo včera, no předevčírem, že údajně, jak ještě byla s Kuláskem ke konci toho vztahu, tak už si psala s Pepínem. To znamená, je velice pravděpodobné, že Adela už teďka rozhazuje svoje sítě a snaží se někoho najít, kdyby náhodou to s Pepínem nevyšlo, aby měla nějaké zadní vrátka, podle mě. Jak, jako já jsem měl 70 tisíc, když jsem hledal ten byt. 70 táců. Každý říká, že jsi podvodník, kromě tady těch lidí z blbých na streamu. A žádný důkaz, ani jeden důkaz ještě. No. Dejte mi důkaz. A já řeknu, jo, no, tohle to je podvod. Adela pracuje asi, jo. Já být Pepa nebo Shopaholic nebo Sugar Danny, tak se bojím chodit na ulici. Ne, nebojím se. Píše s jinými, u každého chlapa si hlídá zadní vrátka. Jako bych to neříkal asi minutu nazpátek. Já si taky myslím, no. Adela vypisuje Amirovi. Nebo. Octavia na okno. Nějaká Šajna to píše. Šajna? Kdo je Octavka?
Ta Adela vůbec nevnímá, kámo. Adela vůbec toho já Pepu. Já nevím, kde je Oktávka. Nebere. Víš, kde je Oktávka? Tady Octavia RS Black. Pešot na okno, Oktávka na okno. Tady lidi píšou nějaké auta nebo co. Mercedes na okno. Adela Běrkouška, ne, neběho. To nikdo neříká. Jdu v míru. Sama se přiznala. Pokud sledujete moje videa melonkové, tak víte. Tak jo, dáme ti šanci. Co to je? Octavia. Nazdar, nazdar Pepone. Ahoj. No to je chlap nějaký, jo? Já si jdu jenom pokecat. Jo. Ty jsi programátor, já jsem taky programátor, víš, tak mi to trošku zaujalo. Jasně, V čem programuješ, Pepone? Dělám to v Unity. Já vám říkám klasicky, tohle bude někdo od, nebudu říkat od koho, ale... Unity 3D. A ty děláš grafiku. Grafiku taky, no. I 3D grafiku. Aha. Takže jakoby jenom grafiku, neděláš třeba webovky nebo takovýhle. No to tak, to jsem taky schopný udělat webovky. Takže HPčko ovládáš. No, to ještě si spíš s tím moc nevím rady, ale dokážu se v tom nějak orientovat, no. No tak jelikož jsou stránky jenom o PHPčku, to bys to měl ovládat, Pepane. Ne, úplně jako stoprocentně, že bych tam zvládl nějaký efekty. No tak víš co, dneska můžeš dělat stránky přes WordPress nebo přes něco, jakože nemusíš úplně nějak umět programování, stačí ti nějaký trochu frontend, CSS, HTML a hnedka tam něco zandáš, jakože nějaký JavaScript trošku, víš co. No takhle, ale ty základy jo. Jo, jo. Pár stránek jsem udělal takových jednoduchých, no. Ok, jednoduchý, klasický ve Shopify, ne, nebo tak něco. Jo, jo. Jak zdravím lidi, čau, ahoj, krásný večer. Jak se máte? Jak se máš, Pepone? Já vůbec nesleduju, co se teďka děje, a prý jste měl nějaký hádky, ty vole. Jo, jde to. A nějak to přežívám všechno ze všech stran. Jo, a ty streamuješ, jo? Já jsem viděl, že jste máš nevěděl. Já už jsem veterán, já už jsem takový veterán. Aha. Já už nestreamuju. Už ne. Už je v důchodu. No. Mně se teďka narodil před 5 dny syn, víš, tak teďka se věnu něčemu jinému. Gratuluju. Zapnul jsem stream a koukal jsem, že Pepan streamuje, ty vole. Říkám, no kurva, to se musím podívat. Jaj. Oktávka má malou oktávku. Lidi modročerní. Nějaké RS. Ahoj, zdravím vás. No Pepone, já bych potřeboval vědět, co se stalo. Já nebudu koukat na žádný reakce, tak já to chci slyšet od tebe, co jako je momentálně mezi váma. Jaj, to je furt dokola. No, jedná se o to, že Adela si psala s někým prostě. Nepsala moc hezký věci, no. No vlastně, jakože... Jakože o tobě, jo, špadla. Tady to asi stříhneme, dámy a pánové, protože všichni, kdo mě sledujete, tak asi víte, o co jde. Tady ten člověk to asi úplně nesleduje, takže to Pepa bude klasicky opakovat, ale já už všechno vím, takže znovu to slyšet dokola nepotřebuju. Takže jo, díky moc za pozornost, napište mi do komentářů, jak se vám to líbilo a vidíme se zítra, nebo respektive možná ještě dneska odpoledne k večeru u další reakce. Takže jo. Přeji hezké ráno, ať vám to v práci utíká.